Nejdříve si určíme podmět této věty. Na podnět se ptáme pádovými otázkami, kdo co, to jsou otázky pro první pád. Takže, kdo co chtěla nafotit nové fotky pro svůj profil na Instagramu? No, Katka. Katka je tím pádem podnět této věty. Přes podnět se můžeme zeptat na přísudek a zeptáme se, kdo co dělala Katka? Katka chtěla nafotit. Jedná se o přísudek, vidíte, že je složen ze dvou slov. Je to přísudek slovesný složený, jsou to dvě slovesa. Ptáme se dál. Koho nebo co chtěla nafotit? Chtěla nafotit fotky. Jde o typický předmět ve čtvrtém pádě. Budeme se ptát dál. Jaké které fotky chtěla Katka nafotit? Fotky pro svůj profil. Je to přívlastek nezhodný, můžeme si ho ověřit. Fotky pro profil, bez fotek pro profil, k fotkám pro profil. Vidíte, slovo profil se nám nemění v závislosti na slovu fotky, tím pádem se jedná o přívlastek nezhodný. Ptáme se dál, jaké, které fotky, nové fotky. Zde se jedná o přívlastek zhodný, můžeme si to ověřit. Nové fotky bez nových fotek s novými fotkami. Vidíte, slovo nové se nám mění v závislosti na slovu fotky, tím pádem se jedná o přívlastek zhodný. Ptáme se dál, pro jaký kterýčí profil chtěla Katka nafotit svoje fotky? Pro profil na Instagramu. Opět se jedná o přívlastek nezhodný. Můžeme si to ověřit naprosto stejně jako v předchozích případech. Jednoduše pro profil na Instagramu, bez profilu na Instagramu, s profilem na Instagramu. Vidíte, spojení na Instagramu se nám nemění, tím pádem se jedná o přívlastek nezhodný. A pak tu máme poslední slovo, na které se budeme ptát. Opět se zeptáme, pro jaký, který nebo čí profil, pro svůj profil. Zde jde opět o přívlastek zhodný, opět si můžeme ověřit pro svůj profil, bez svého profilu, ke svému profilu. Vidíte, slovo svůj se nám mění v závislosti na spojení pro profil, tím pádem se jedná o přívlastek zhodný. A to je vše.